a maximum mu říkají, tohle je taková pětka. A 34,03. Ale má je naštěstí ta další šanta dnes. Můj další velký oblíbenec Vítka Trpizin a to bylo svět. Můžeme k tomu čekat, abyste mohli vydávat kolem 54 minuty. Nebudeme ale předpovědět. Teď se mezi tím, když tady jsme s mými hrami, se podíváme na Číny. KA 34,03. KA 34,03.